Příklady na opakování cvičení dvě. Přečteme si zadání, rozhodněte, které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Co vidím? Vidím přímku N, na ní leží bod A, bod B a bod C na přímce N neleží. Takže který z těchto zápisů je správně? A leží na přímce N. Je to pravda. Přímka N, bod A, vybírám. B bod B neleží na přímce N. No tak to by musel ležet tady někde bokem, ale on leží na přímce N. Není tohle pra, správně, nebudu vybírat. Bod C neleží na přímce N. Ano. Ten je úplně někde mimo přímku N. Bod B leží na přímce N. Ano, to beru. Podívám se, řešení všechno svítí zeleně. Dudál co vidím zde? Juj. Přímka L, přímka K a teďka body A, C, B, D. No, a kdo kde, kde který leží? No, uvidíme. Bod A leží na přímce L. Ten bod A leží tady, přímka L je tato. Ano, to je pravda. Bod A neleží na přímce K. No, on bod a leží jak na přímce L, tak na přímce K, tak toto není pravda. On tam leží. Bod C tady neleží na přímce K, takže přímka K tady bod C tady, to je pravda. Ano. Bod C leží na přímce L. No, bod D. No tak ten je úplně mimo. Ten neleží ani na jedné přímce. Bod D neleží na přímce K. Tak. Tohle je můj názor. Je správný? Je. Je správný. Všechno jsem si to odůvodnil. Tak, C. Zase, co tady vidím? Nejdřív si to prohlédnu. Vidím tady tři přímky. Přímku P, přímku O a takhle přesně přímku K. Zde je bod K, tady leží bod B bod A pardon a tady bod B tak já jsem si to pozorně musel prohlédnout tak jdeme na to bod K leží na přímce K bod K je tady a přímka P běží tady ne to není pravda bod A neleží na přímce P tady je bod A přímka P Kdyby K, tak ten tam leží, ale bod A tam neleží. Bod B leží na přímce O. Bod B a přímka O, ano, leží. No a ten bod může, nemůže ležet a neležet. Tak když leží, tak že neleží, nemůže být pravda. Je to tak? Je to tak. No, takže jsem si zopakoval vzájemnou polohu přímek a bodů jestli bod leží na přímce nebo neleží na přímce no zkuste si to